Krasně, spadlo to z mě, po celé té době, po druhé sedmi, co jsme se potkali, začali, co jsme si dali cíl, tu medailu, vyhrali jsme, eto, máme medailu, máme ten cíl, který byl těžký pro klub, co je měl také změny, všichni víte, co se stalo, se hodně věcí změnilo, spadlo je to z nás, fakt krásné pocit. Celý playoff je byl divný. Já nisam takový, že čtu, co se děje a to, ale za ove mladé kluke bylo to těžké. Jo, je byl taký mentální trénink. Myslím, že jich je to zvedlo hodně, co jsou posluchali, co jsou slyšeli, že všichni hrají lepší než my, že i se Zubrím jsme měli padnout a znovu vzpomínám, že jsme padli na sedmičky i na jedno gola, že jsme měli padnout s Lovosicama, když jsme padli o jeden znovu. Tak to jich jenom posunu, já myslím, psychicky nahoru i uvidíme, teďko mi žádný tlak, my jsme svoje splnili, uvidíme, co bude. Po vůbec nevím, teďko se uvidí, kdo je silnější, tak to nevím, fakt nevím, nevím, viděl jsem skoro, teďko po zápasu jsme byli šatní, fakt nevím. Podle mě je Plzeň lepší tým, ale Dukla dokazuje to, hraje dobře, nevím, fakt nevím.